Dobrý den, jmenuji se Dušan Musil. Rád bych vám představil odrůdu pšenice ozimé KVS Eternity. KVS Eternity je vysoce jakostní potravinářská odrůda. Jedná se o polopozdní odrůdu, která má velmi dobrou odolnost vůči poléhání. Má nadprůměrnou mrazůzdornost. Je to odrůda, která dosahuje vysokých výnosů při elitní potravinářské jakosti. Z kvalitativních parametrů lze vyzdvihnout vysoký obsah dusíkatých látek, objemovou hmotnost a velmi dobrou hodnotu zeleného testu. Z hlediska habitu je to odrůda, která je středně vysoká, má okolo 93 cm. Z tohohle hlediska jí vyhovuje taková střední úroveň morforegulace. Je to odrůda, která má široký praporcový a podpraporcový list. Dalším charakteristickým znakem, že má velmi dlouhý vyvinutý klas, tudíž je to typická klasová odrůda. Zdravotní stav je dobrý, má velmi dobrý zdravotní stav listů i klasů. Je to odrůda, která má rychlejší podzimní růst a proto je trošku citlivá na chlortoluron.